Ahoj lidi, jdeme do další arény. A já dneska mám chuť si vyzkoušet bojovníka, což je hodně nedoporučená věc. Je to v Americe, takže mi těch peněz nebude ani zase tak moc líto, ale prostě si vyzkoušíme arénu s bojovníkem. Doufejme, že se dostaneme aspoň na ty tři vítězství. Nezačíná to moc dobře. Nejméně špatná karta. Možná, že Commanding Shahod by mohl být dobrý v některých momentech, když se nám podaří dostat na plochu. Tohle je trochu lepší jdu. Whirlwind, tank. Dobře, budeme asi se zaměřovat. Heroic Strike, Draconic Crusher. Na nějaký dražší věci. Zatím tyhle ty karty jsou docela solidní. Mám se tři docela pěkné věci. Chybí mi trojka. Vezmu si trojku. Charge asi ne. Ale dvojka může být zajímavá. Lord of the Arena může být taky dobrý. Víc boje potřebujeme. Kruta, execute. Execute asi pro bojovníka může být důležitá věc. Dalšího Murloka už se asi brát nebudeme. Vezmeme si Klerika. Tak budeme asi riskovat z Master Jouster, protože tohle to u bojovníka je extrémně špatná karta, protože brnění si nechcete dávat, rozhodně ne v prvních kolech, tohle je napřed. Takže jediná smysluplná je Master Jouster, druhý Force Tank si asi brát nebudeme, ani War Golema. Vezmeme si konečně nějaký Charge. Shredder. Asi jo, tyhle ty Inspire karty si asi moc brát nebudeme. Heroic Strike by se mohlo někdy hodit. Taková špatná sekerka. No, mám něco na kombinaci k mágovi? Nemám. Heroic Strike. Zombíčel by nás mohl protáhnout prvním začátkem. Začátkem celé arény, začátkem každého souboje. Murloc. Murloc Tidehunter, no. Asi to za to nestojí. Trpajedlík je dobrý. A mechy nemáme. Já si snad vemu Grimmský Oracle. Máme mecha, nebo ne? Jeden mech, druhý mech. Dva mechy. Dva mechové, to není zas tak... Já budu riskovat, jako... Je třeba riskovat. Grimmský Oracle... Žádnou zbraň zatím nemáme, to je špatný. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Ogre Warmall. To je špatná zbraň. Tohle nevím, jestli, ale možná se to někdy bude hodit, nevím. Jeeves, je pro nás dobrý Jeeves. Vezmeme si Elektra, zase šampion. Asi dvojku, ale Inspire. Inspire pro bojovníka, nic moc. Léčení, asi taky ne. Asi si vezmu pořád tu dvojku. Muklas šampion, zase je to Inspire, ale... Kdyby byla nějaká jiná třída, tak by to bylo dobrý, takže bych udělal něco užitečného, ale jenom si přidat brnění. Asi není použitelný. Takže Berserk. O, tohle je těžká volba. Jak jsme na tom stěla pětka, má jediná pětka, tak jsem ještě jednu a Krakena obětuju. Brawl. Tohle zase nám určitě nepodaří upíchnout. A když, tak soupeř bude schopný hrát okolo toho. Takže mohli jsme dostat nějaký lepší epický karty. Takže budu nucený se vzít Brawl, když z toho radost nemám. Ještě jedna trojka, docela dobrá.
zdroj karet, léčení nebo grizzly, nebo execute. Třeba se dvě execute budou hodit. A... tak ogr. Zombie číslo dvě proti mechanikovi. Zkusíme zombie číslo dvě. A na závěr. Máme docela pěkný rozložení cen karet. Nevím, jestli Abomination je vhodný pro tenhle balík, abych řekl, že ne. Takže Mystic budeme riskovat proti paládinům, lovcům a mágům. No, teď moment, importujeme si balíček. US Arena. No, naprosto si nedovedu, si netroufnu odhadnout, jak daleko tenhle ten balíček může dojít. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mám 6 drahých karet. Jsme poměrně agresivní a nemáme žádnou zbraň. A jenom jeden tady charge. No. Vážně nevím. Ale zombie čau. Nám přijde. Paladin. I will fight with honor. Dobrá, se vyhodím. Kazan Mystic proti Paladinovi. A tak to riskneme. Riskneme to i s... No, riskneme to. To se dá dělat. Třeba nás příjemně překvapí a nějaký tajemství zahraje. Uberism. Tak jedem. Amerika není tak daleko. Rozhodně se rychle. Má tady legendární pozadí karet. To nevěstí nic dobrýho. To nebude začátečník. Přeskoč první kolo. Nepřeskoč. Výborně. Tajemství. Tak teď bych hlavně, abych ho nespustil dřív, než budu schopný zahrát Mystika. To znamená, že pokud mi přijde nějaká dvojka, tak ji s radostí zahraju v příštím kole. Tohle nepřichází v úvahu. Pokud nepřijde dvojka, bude to Argent Horse Rider. Já jsem neukončil kola, sakra. Přijde, že to tlačítko mačkám. Možná, že ho zmáčknu moc brzo, nebo opravdu nezmáčknu. Kdo ví. Commanding Shout je příliš pomalá. Tohle to teda znamená, že asi tajemství neukradnem. Kdybych tak měl co hrát a nemusel používat mince, jak bych mohl hrát s tajemství v příštím kole. Když si zahraje dvě příšerky v příštím kole, tak asi je nechám obě žít. Škoda. Zahrál jednu příšeru. No, to směl přijít dřív, kamaráde. We must cleanse the Sunwell. Tak, už se těším na to tajemství. A myslím, že to bude Avenge. A to bude pro nás výborný. Mám tu nějakou lepší hru. Je to Avenge. Útočit nebudeme.
byl styl nás tohle s tím obráncem. Commanding Shout by bylo příjemný, kdyby je zautočil na nás. On ví, že to je Avenge, takže třeba se tomu bude vyhýbat. Myslím zabití nějakých našich nestvor. Měl Commanding Shout, takhle to zdál a bylo by to výborný. Dokonce by to šlo. Samozřejmě potom budu extra zranitelný na Consecration. Už se na tebe těším. Utek sem. Výborně. Takže on to Consecration možná má. No teďko stejně dvě možnosti, ale... Obou... Jo, všechno na draka budeme mít. Výborně. To mám radost. V obou těch možnostech skončíme jenom s jedním bodem života. Tak. Push forward. Zlevňuj se, zlevňuj se. Consecration bude nepříjemný, ale... Aspoň nás vyjde drak. A pořád máme to Avenge, takže... Jen tak dál. A on zkustíš, jo? Nebojíš se. Pěkný, pěkná, pěkná jednička. Tím máme štěstí v tomhle souboji. No, výborně, je to mimo dosah. Tak, co tu máme? Kdyby Master Joester vyšel, tak by to bylo příjemný. Nemáme 10, 19. Aha, máme smrdící úder, ještě jsem to spočítal. Je to správně 10, 19 a 4, 23. Výborný, proto paládu nebo přes uspěje. Bojovník, který nemá ani jednu zbraň. No, doufám, že to nebylo naše poslední vítězství v této aréně, ale... Kdyby se to mohlo stát? Může stát? No, no, vidíte, moje questy postupujou. Aspoň ten jeden by to chtělo dokončit, takže tří vítězství, to je to, na co míříme. Ať se to povede. Protože jestli ne, tak nevím, jak se... jak ty questy splním. Americký bojovník je riziková záležitost. Execute, ale scéna zase... Kolik máme draků? Tady jeden, druhý... Dva draky. No, 2-3 je dobrá, řekněme i tak. Třeba na přijde nějaká naše zombie nepřišla. A 2-3-4 je jakž tak snesitelný. Škoda těch zombie, když máme 2. Škoda. Ještě k tomu proti šamanovi. No, doufám, že to nebude to ten golem, nevím z toho dokud. Mám běž Alexstrasza, šampionko Alexstrasza. Já bych byl ideální, se netrefil samozřejmě. Ach jo. Ach jo. Chudák náš ogr. Kdyby se netrefil, to by bylo všechno skvělý. Takže bych třeba použil Shattered Sun Cleric, jednoho zabil a přežil to. Tohle zabil samozřejmě, kdyby zautočil na nás. On by asi nezautočil na něj, kdyby se ten juggler netrefil. Tak, to je samozřejmě, doufám, že to nebude ten.
No dobrý, to se dá sníst. Vyměň to, no, on to vyměnil. Jo, má nějaký na nás, nechci vidět. Tvajte, no, aspoň že ta čtyřka, to jsou dobrý. A stejně to, ten jediný Flame Jaguar mohl rozhodnout celý tenhle zápas. No a je to tu. Ona. Tři, tři na to nemám, musel bych dát. Zajímavé, jestli se to vyplatilo, dát ten Whirlwind k tomu. Nebo si počkat jedno kolo. You're in trouble now. Job done. Čekám si, až budu moc hrát tohle z toho dohromady. Když bude to, tak mi to přežije, Pitfighter, protože nebojuje čestně. Vodka. Tak jedem. Americký šamanec. Ale... Nesnesitelný... Tak to je ještě lepší. Za půl to bude měnit. Necháme 4 body, aby to prostě vyšlo v každém případě. Mám teď alternativy. Můžu to jak uzdravit? Asi ne. Když zabiju tohle... Léčivý je nebezpečný. Tak jo, přijdeme k původnímu plánu našemu bývalýmu. We must cleanse the Sunwell. Jdeme postupovat pomalu. Máme tady dvě trojky, které můžu pobít tohle z toho. Půjde sem, což je pravděpodobný, máme tady Whirlwind. Nebo může obětovat ten Divine Shield. Uvidíme, co se stane. Ideální plán to není. Co to dělá? No tohle je škoda. To nám zabije celou kartu. No, buď trochu. Škoda. No škoda. Ne, vlastně to vyjde dobře. Vyjde to fajn. Tak. Push forward. Zombie. No, máme stejně karet oba. No, něco na ploše, není to nic moc silného. Ach jo. Takže dvě za jednu. No, to asi vyměním, samozřejmě co jiného mi zbývá. A... Pitfighter, no. Co naděláme? Commanding Shield. No, máme tady dobrý věci ještě. Akorát ty murloci, ty by byly špatný, kdyby nám přišli. Execute.
To je tak špatný tohle z toho. Další karta, která byla, brala dvě za jednu, musela se obětovat, měla Pitfightera a pak ještě Execute. A to, že mu to dalo tři krystaly overloadu, není nějak zvlášť důležité. Teď dostanu ještě obrany, ne, nedostal. Tak kam se trefíš? Ach jo. To je divný tohle. Doufám, že to taky bude dvě karty za jednu na vaší straně teďko. No, tak to je jedno. Co nás může zachránit? Slam? Mongard Lieutenant nikoli. Asi nás už nemůže zachránit nic, možná Brawl ve správný moment. A ten správný moment je přesně teď. Tenhle moment je ten správný. Jestli Brawl, tak teď. Takže jsme prohráli. To bylo co divy. Bojovník bez zbraní je smutný bojovník. Tak. Jak dopadne náš třetí souboj? Nepřišly nám zrovna dobrý karty. Respektive ten jongléř. Ten jongléř. Jak se to s náma vezlo. Vlastně nemáme skoro nic překvapivého. Slam, heroic strike, commanding shout. A ten Arjun Horse Rider jsou jediný karty, který nejsou úplně špatné. Tak Grimmský Oracle. Kdy ho hrál, to když ne v prvním kole. Asi to nechám prvně. Tak nic no. Když jsem si Grimmský Oracle vzal, tak ho chci taky zahrát. Samozřejmě pokud možno, tak tady s Morlock Tidehunterem. Kněz, 1-1 kněz. Dvě nejslabší povolání. On už ví, jak to budeme hrát. No, Murlock je děsivá záležitost, když ho vidíte před sebou. Yeah.
No, tak to tak, tak hrozný to přece nebude. Když vynechám tohle kolo, to bude příliš matný. Já bych teknul trojku, čtyřku, pětku, ale nemůžu si asi dovolit vynechat kolo. Doufám, že ještě nějakou trojku nebo dvojku dostanu. No tak, kráhra je něco. Doufám, že se netrefí. Scarlet Crusader. To je pěkná trojka, no. On se netrefí. To se trefil zrovna. Když jsem to nepotřeboval. No, no, tak si z nás vytáhne nějaký karty, zabije nám Morlocka. Ale o kartách tenhle ten souboj pravděpodobně nebude. Nebo já se to aspoň budu snažit, aby o nich nebylo. Samozřejmě jsem s tím ogrem jsem se chtěl trefit se minulý kolo, to bylo jasný. Ale 50% je 50%. Zkusíme to asi příště. Ale rozhodně hraju. Teď chci, aby se trefil sem. Když se trefí sem, tak to bude... Bude to horší, no, tref se konečně. A jo, teď zrovna se netrefíš, když se máš trefit. V tom případě takhle. No, i když radši. Měl jsem útočit na něj. Bývalo by to asi dopadlo úplně stejně, draka v ruce nemáme. Tak už se trefíš? Ne, dělá přesně to opačný, než si vždycky chtěl. Sabotér. Bych radši měl 4 jedničku a 4 pětku než 4. Takhle. Tahle je přece cennější karta. Kněz umí udělat úder za 2. Poměrně jednoduše. Tak koukám, že si budu muset zranit vlastní karty. Nebo riskovat Master Jouster, ale to se mi nechce vážně. Tady asi neměl. Ještě to bylo předčasně, že jsem neměl taky. No. Tak my máme za sebou třetí souboj. Bylo to úplně nejhorší, ale moc tomuhle z tomu balíčku nevěřím. Třeba mě překvapí. Tak zase v dalším díle. Mějte se.